Ahoj děti, v Matýskově matematice jsme na straně nadepsané čtyři plný kruh, pokračujeme třetím cvičením, otevírám a vy přečtete zadání. Přečetli jste. Přečti a napiš čísla jedna, dvě nebo čísl jedničky, dvojky. Tak, čteme. No a tady máme dost čtení. Emma má dva kousky melounu. Emma snědla jeden kousek melounu. Tak, kolik pak té emě zůstalo těch melounů? Tady to máme znázorněné na ošatce. Měla dva. Jeden snědla a tenhle jedený zbyl. A my doplníme příklad. Dvě bez jedné je jedna, takže tady píšeme jedničku. Čteme dál. Ála má tři banány. Ála dva banány snědla. Tři banány. Jeden snědla, druhý snědla, tři bez dvou je jedna. Zase výsledek zapíšu. To vypadá lehce, že jo? Tak Olu a Elu zkusíte, tak si na chvíli přerušte video a potom si ukážeme a porovnáme řešení. Tak se do toho puste. Lehké, že jo? Ola má čtyři meruňky, Ola snědla dvě meruňky, čtyři meruňky, dvě snědla, dvě ji tady zůstaly. Příklad čtyři bez dvou jsou dvě, výsledek zapíšeme. A další, Ela má čtyři švestky, Ela tři švestky snědla, čtyři bez tří, tady je to nakreslené, je Jedna. Tak, podíváme se na řešení. No jasný, máme to stejně, ale tohle bychom si mohli ještě víc procvičit. Tak, budeme skládat příklady. Kolik jich tady bylo na ošatce na začátku neškrtnutých všech těch meruněk? Čtyři. Kdo přišel? No někdo, kdo to sněd. Bez. Takže bez dvou. A výsledek rovná se dvě. Tak, diktujte, kolik tam bylo melounů, kousku? Tak, kdo přišel? Bez. Kolik snědl? Tak, kolik zůstalo? Jedna. Dvě bez jedné je jedna. Jedeme dál. Diktujte. Byly tam tři melouny. Kdo nám to snědl? Ano, škrtací čárka nám to snědla bez. Bez kolika? Bez dvou. Je. Yeah. A tady jenom ten jeden banán. Další příklad. A už diktujete sami. Sem dám. Ano, to bylo na začátku. Přišel, kdo nám to sněd? Tak. Kolik nám snědl? Tak. Co nám zůstalo, ty neškrtnutý. Výborně, ještě tady nějaký příklad s hruškama. Tak jdeme na něj. Čtyři, bez, jedné jsou, tři. Ještě něco, dál, Dobíry. Musíme trénovat. Čtyři, bez, Tří. je. 1. A nebo také 4 minus 3 rovná se 1. Záleží na vás. Matý se k nás chválí, takže jsme si zase trochu více procvičili odčítání.